Karlík má dneska narozeniny, slaví 4 roky a my ti přejeme, aby si byl hodně zdravý a aby si neměl svoje průjmy. A zaspíváme ti písničku. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Karlík, happy birthday to you. A tady máš dort a Nikinka má taky dort. A už můžete papat. A můžete papat. No, ta se na to vrhla hned. A Karlík by to potřeboval na zem, viď? Tak počkej, ty pojď na zem. Ty to neumíš na stole. Schválnou svíčky, A 2, 3. Nikinka luxuje maso. Kolínka jí nějak no, pane bože, Karlíku. A Karliček nám tady dělá pěkný nepořádek. No, papej, hezky papej. Fajn.